Čus, já jsem Joši Brejka, dneska jsem Joši Brejko z Minecraftu a dneska tady máme další mapu z Bedrock edice, protože dneska tady máme mapu, která se jmenuje Shopping Time, což je v podstatě mapa, ve které budeme hrozně moc utrácet prachy, teda konkrétně emeraldy, jo, ale budeme prostě hrozně dneska utrácet, protože dneska tady máme mapu, ve které vy můžete si věci, co si třeba nakopete různě, třeba různě ve světě, můžete přeměnit na emeraldy a za ty emeraldy si můžete nakoupit spoustu, ale spoustu věcí, fakt jako hromadu věcí, třeba například auta, lodě, dokonce snad i nějaký letadlo nebo helikoptery možná, já aspoň teď co si tak pamatuju, dokonce i nějaký jakože věci do baráku a podobně, budeme si moci sestavit náš vlastní barák. Bude to vážně luxusní, hrozně se na to těším, ale nebudu to zdržovat, protože na začátek máme takhle ještě nějaký cápka, který k nám bude momentálně mluvit. A kde on nám bude jakoby říkat, že v podstatě on je momentálně ten, on je momentálně... Mě totálně hrozně triggeruje, když prostě já mluvím a zároveň někdo mluví do toho, takže jsem to radši vypnul. Pokud vám to vadí, když tak si můžete číst titulky momentálně, budete to tam mít. By the way, ten cápek je teda starosta nějakého města, který evidentně už tady nechce být, jako nechce dělat toho starostu, takže prej já jsem jeho náhrada, což je celkem pohoda. No a my se v podstatě budeme právě učit, jako jak tady právě vydělávat ty prachy a podobně, všechno možný. Bude to celkem jednoduchý, protože já už jsem v podstatě ten tutoriál tady prošel, tady mám teď jít za ním, za tím Richiem. On mi tady bude říkat, tady sami uvidíte, že můžeme vyměňovat věci právě za emeraldy a za ty emeraldy potom můžeme si kupovat právě nějaký věci. Takže to bude velká pohoda. No, já to lidi tady střihnu, až budeme mít ty emeraldy a pak vám to rychle potom všechno ukážu. No, abyste teda jenom věděli, máme tady teda konečně nějaký prachy. Takhle smaragdy, když to teda jsou emeraldy. A za ty emeraldy potom teda si potom můžeme kupovat nějaký věci. Ale jak jsem říkal, tady teda máme teda obilí. To když teda hodíme tady do tohohle, tak za to dostaneme právě emerald, což je celkem paráda. A nebo tady máme možnost toho, že v podstatě, když budeme mít třeba dirt nebo kobl, tak to můžeme hodit tady do tohohle recykléru. A ono nám to v podstatě udělá za každých 32 kousků, nám to udělá jeden emerald, což je docela taky zajímavý. No, ale teďko už máme momentálně tady za tím cápkem zase spát. A máme si jít koupit prej tady jednu židli, takže si koupíme teda jednu židli. Tu židli, opravdu, ta židle je fakt 3D, čušte na ní, je prostě luxusní. A tu židli potom můžete právě takhle otáčet, jak to vidíte, ta je tady, jo. Což je taky prostě paráda. Za chviličku to uvidíte, jak to funguje. No, mám takovýhle rotation tool, v podstatě tím to můžeme takhle krásně otáčet. A nebo když dáme shift plus pravý tlačítko, tak tu židli si můžeme normálně vzít. Takže teďko máme v podstatě dvě židle. Paráda, že jo? Nádhera. No, teďko mám teda jít za ním a mám tady dát tohleto a že jsem teda ready. Paráda. Jsme teda ve městě a já počkám, než teda on zase domluví, to je hrozný. Dobrý, už konečně domluvil. By the way, to je teda náš nový barák, ve kterém si můžeme všechno customizovat, jak chceme. Takže já si tady třeba můžu prostě udělat nějaký místo, kde třeba budu mít jakoby pár posazení nebo něco takovýhleho, ale bude to ještě hodně zajímavý. Jdeme se lidi dneska do toho vrhnout, já si chci určitě koupit auto nebo třeba i nějakýho peta, protože tady můžete právě koupovat i pety a všechno možný, bude to fakt parádní, těším se na to, doufám, že i vy, pokud hodíte like, určitě kdyby tady bylo, řekněme, prostě klasicky nějakých těch 800 lajků, tak to bude vážně parádní a uvidím třeba, že budete chtít třeba další díl z tohohle, že bychom si tady potom nakoupili nějaký další věci, uvidíme. Nicméně jdeme se do toho vrhnout, já vám nejdřív ukážu, co si teda můžeme koupit, jakoby tady třeba nějaký shop vám právě chci ukázat. Enjoy your time in Minopolis and remember to always stay rich, ok, to mi ještě říkal ten cápek předtím. Tady máme třeba zmrzlinárnu, tady máme nějakou holku, která nám může dát právě vařenýho králíka, ok, zmrzlinu, což já teda si kupovat momentálně nebudu tady takhle utrácet. Já vím, že auta byly někde dole, pokud se nemýlím. OK, takže máme tady motorky a zároveň i kola. Tak to je hodně luxusní, abych se přiznal. Co takhle, kolik stojí třeba, hlučky, co tady nahoře, nějaký bonusový kufřík, bonusový s emeraldama, pecka. Wow, dobře, za 20 emeraldů je teda kolo. Ano, za 40 je motorka. Kamená motika, to je pumpička, ne na kolo. OK, to je hodně zajímavý, ale je to docela drahý, abych se přiznal, takže zatím teda kupovat nic takhle nebudu. Wow, děláte si legraci, že my si tady můžeme koupit kytaru nebo saxofon? Nebo takovej piano? Wow, tak to je fakt pecka.
Lidi, tak tohle se mi hodně líbí, abych se přiznal. Kolik třeba stojí takhle piano, hej, vejce s rybenkou. A kolik stojí piano? Dost by mě to zajímalo, ty krásy. Trumpeta, hej, počkej, trumpeta, kolik stojí? 20 emeraldů. Wow. A co jsem se tak koukal, když jsem se to tady vozkoušel, tuhle tu mapu, tak v podstatě auto stojí 64 emeraldů. V podstatě celý stack to stojí, no. Což je celkem na prd. Deputy Mayor, co si tady zase chceš? Boha, totálně nevím, co tam furt dělá. Co máme tady na výběr? Počkej, nemůžu to schválně ukrást? Schválně. Nemůžu, sakra, štve mě to, to je nějaká restaurace, ty kráso. Dýňovej, ty krása, takový nějaký jídlo tady si můžeme potom kupovat. To kupovat teďko nebudu. Bo, tady máme nějaký obchodák, počkej, tak to jsem hodně zvědavý, co to sakra bude. To chci hodně vidět hned. You have claimed house and there's a lot of houses for you to choose from. Aha, já si můžu dokonce vybrat víc z víc baráků, ty kráso. To jsem ani nevěděl. Tady si můžeme vybrat nějaký teda furniture shop, že si můžeme vybrat teda nějaký věci do baráku. A tady si můžeme vybrat co? Tady si můžeme accessory shop, ok, to si můžeme vybrat tady. Nějaký kabelky a takhle. Fast food restaurant, ty kráso. A tady máme dokonce bonus další, ten rovnou vezmu. Paráda, díky. Počkej, já jsem z toho nedostal žádný emeraldy. Dobře, já jsem z toho dostal dokonce bloky, takže já mám 40. Nice. Pojdi, ok, teď máme záchody. Wow. Ok, počkej, můžu na něm sedět? Nemůžu na něm sedět, to je škoda. To by bylo nejvíc ty krásy, kdyby jsme na tom záchodě tady mohli dokonce i sedět, hej. Co tady pro mě dál? Toto je... To jsou nějaký věci na sebe, nebo co to sakra je? Ukaž, co, řekni mi, co to je. Zlaté boty, to jsou botky. To jsou jenom boty, ok. Je docela zajímavý, díky nás. Ok, půjdeme dál. Zkusíme najít třeba i nějaký, wow, nějaký takovýhle technický věci, ty kráso. Nebude někde televize třeba. Vůbec nevím, to je mikrovlnka, ty kráso, ok. No, jdem pokračujem dál. Fakt jako, mě hodně zajímá, co tady ještě všechno tady můžeme najít, ty kráso, co to je? To je scuba diving suit. What? Prostě madračka. Ježíš, to jsou kraviny lidi. Kdo by to byl řekl, že lidi vymyslí takovýhle věci do Minecraftu? Já prostě nevím, jako kdo to vymýšlel. Fakt jako totálně nevím. A já hlavně nemám jídlo, to je nejvíc saprt. Hele, electronic store. Televize! Noťas! A všechno možný. Nintendo Switch tady mají dokonce, ty kráso. Co si děláš legraci, ne? Wow! To je pecka lidi, mě se tohoto hrozně líbí, ty kráso. To je fakt topka. Jaj. Fakt jako hrozně se s tím vyhrál. A tam dokonce máme další kufřík. A díky emeraldy, další 49 emeraldů máme. Krása. Paráda. Já si doma takhle ještě ušetřím, tady mám další dokonce nějaký věci na sebe další. Já si takhle ušetřím, ty kráso, na to, aby jsme teda mohli mít to auto, protože to je docela jednoduchý to takhle. Ale art gallery, tady dokonce nějaký obrazy si můžem koupit. Co je tady? Bed shop, dokonce nějaký postele si tady můžem kupovat, wow. Nějaký velký, ale to jsou, nic moc. Antiques shop, antikvariát. No jasně. Takovýhle čestky a enchanták, no to si fakt kupovat teďko nebudem, no. Fakt enchanták kupovat nebudu, kámo. Hele, já se tady teda kouknu, jestli teda nemůžu si někde spíš koupit nějaký jídlo. Pokud ne, tak to bude pěkně na prd. Nebo, aha, počkej, tak já si vezmu tady ten koláč. Díky moc, kámo, zase měj se. Ok, tak to bylo jednoduchý, tak mám aspoň takhle zase hunger bar na full. A půjdeme teda ven, půjdeme teda narobat nějaký věci. A půjdeme... Počkej, bathroom, tady máme dokonce ještě takhle koupelnu, no ne koupelnu, no, záchody tady máme. Ok, půjdeme narobat nějaký věci. Kouknu se, jestli tady teda nemáme ještě nějaký bonusový ten kufřík. A potom to půjdeme prodat, aby jsme si teda ušetřili na auto, protože to je mým dnešním cílem, abych si teda ušetřil na auto. A je to teda jenom na vás, pokud byste teda opravdu chtěli, abych si teda do příště koupil právě třeba nějaký další věci, že bychom si třeba udělali třeba nějakou místnost. To by si myslím, že by mohla být celkem paráda. Já si tady můžu koupit teda nějaký takhle věci. Já si koupím za 10 diamantů, emeraldů, si koupím diamantový krumpáč. Počkej, neříkej mi, že já to můžu zničit. Si jak srandu, kámo. Já mu to tady můžu sebrat? To ne, kámo.
Ty jako já fakt zírám, to tady můžu sebrat takhle všechno. Oh my god! No tak to je docela naprd, chlapčinu. A já můžu tady, jo, to můžu taky sebrat. Si to nemusím kupovat, lidi, já to můžu takhle vykrát. Crafting material shop. Počkej. Vykradem mu to? Lidi, vím, že toho by se nemělo dělat. Ale... je to Minecraft, takže proč ne? Tak je dobrý, mám věci a jo, já to jdu dát momentálně tady do toho, do té věcičky, která by nám to teda měla recyklovat, udělal by nám to teda nějaký ty, udělal by nám to z toho nějaký ty emeraldy, tak počkej, já se hodím zvědavej, co z toho dostanem, ty kráso. Tady to máme, tady to je ta věcička, hele, zlatá ruda. Ok, automaticky jeden smaragd, ok, počkej, železná ruda. Jeden, dva. Dostanu něco? Nedostanu nic, ok, tak rudit. Uhlí. Uvidíme, co z toho dostanem, prosím. Nic! Já chci legraci! To je hrozný. Šikana tohleto. No takže od teď to je bohužel teda survival část. Bohužel si musím teda udělat krafťák. A musíme si udělat nějaký tyčky, abych si teda udělal samozřejmě nějakou sekeru. Aby jsme si... počkej, to je tf, dřevěný krumpač, vypadá to úplně jinak. Já chci sekeru. To je vážně sekera? Vypadá to fakt divně, ty kráso. No, dobrý, máme teda sekeru, takže paráda. Můžeme teda asi se dát do toho, že bychom si teda šli kopat nějaký věci, protože... no... takhle to teda má evidentně vypadat, že prostě si máme teda nakopat nějaký věci, ty potom teda máme dát do tam toho a doufat, že nám z toho teda vypadnou nějaký emeraldy, takže já se teďko pokusím teda našetřit stack emeraldů a budu doufat v to, že teda, no, to mi to nebude trvat třeba hodinu, jo? Že to nebude nějaký extra dlouhý, ale nemůžu nic slibovat, ty kráso, fakt jako nemůžu, no. Je to nejvíc jako na prd asi, jako to se takhle přiznám. Hlavně doufám, že třeba bude i nějaký jídlo nebo něco takovýhleho, protože... zatím teda jako vůbec nic nevidím, hej. Kámo, počkej, koul tady máme, tak ten beru. Ten by se možná potom někam mohl taky šoupnout, nebo uvidíme. Takže, ok, no. Vím, že teda za stack dirtu bychom měli být schopní dostat teda dva emeraldy. Že teoreticky můžeme jako nabrat stack dirtu a doufat v to, že nám to takhle bude prostě dávat nějaký ty emeraldy. Ok, tady je voda, já jsem si ani nevšimnul. Dobře. Fakt, že jo, lidi, nebudem to hrotit, prostě já si tady udělám asi doma teda nějakou lopatu. Na féra, když teda lopata teda vypadá teda úplně totálně jinak, tohoto vypadá spíš jak mikrofon, ale nevadí. Máme teda lopatu a jdeme si prostě jednoduše nabrat stack dirtu a hodíme to do toho. A pak ještě jeden stack a ještě jeden stack, prostě já to tady budu muset celý skácet úplně totál všechno. Tady pokud se moje výpočetní schopnosti nemýlí, tak bych měl být schopný, až dodělám tady ten stack, tak bych měl být schopný si jít koupit teda auto. Jsem to docela dost zvědavý, protože já se mi tady teda jako kopu jakou dobu, už jsem si udělal koliká tady teda krumpáč a já jenom doufám v to, že teda, nebo krumpáč, koliká tu lopatu. A já fakt jenom doufám v to, že tentokrát už to teda, jo, dobrý, už bychom měli teda dostatek. No, jdem se teda na to kouknout, jsem hodně, ale hodně na to zvědavý. Jak se nám to vydaří, jako jestli nám to teda nehodí, prostě ten stack. Tak budu hodně naštvaný, protože, no, ten stack emeraldu, myslím. Jestli to fakt nebude, tak jako budu dost naštvaný, uvidíme ještě, jak to dopadne. Dokonce už mám i hunger, hej, ty krásy, tak to běžte do háje, prostě, jako co teď mám sakra dělat, když mám hunger, hej. Prostě tady nejsou žádný věci, co bych mohl sníst, boha. Co teď? Kde to mám sakra sebrat, prostě v tom obchodě, jako si mám koupit jídlo, nebo jako kdy? Třeba jakýho, jako asi v hajzlu, nebo já jako nevím, vůbec jako totálně nevím, co teďku mám sakra jako dělat. Nejdej třeba něco v peci, nejdej vůbec nic, ty kráso. Wow. Co teď lidi? Co sakra mám teďko dělat, tam mám mi obchodňák, boha, rychle dovnitř. To mi stejně nepomůže, ale. I když počkej, já vlastně neumřu. Na hunger, nebo jo? Ačku vůbec nevím.
Budu doufat, že ne. Ale ještě bonus jsem tady dokonce našel. Oh, nice, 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 nice. No, já bych to teda měl hodit do tohohle recykleru. A já teďko jen doufám, že neumřu. Protože jestli umřu, tak jsem teda totálně v hajzlu. Hele, půl hápka mám. Neumřel jsem, paráda. Neumřel jsem, furt žiju, furt teď čekám, jestli náhodou neumřel jsem. Fakt jsem neumřel, je to paráda, je to v pohodě. A okej, okay, hodíme to tady do tohohle recykleru teda. Šup. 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 Doufám, že se to nebugne, protože jestli se to bugne, tak mi to asi jako jebne. Tak. Dobře. Máme tam teda zatím jeden emerald. Dva emeraldy. Teďko si budu muset asi chvilku počkat. Lidi... Já už jsem tady prostě úplně ležel. Hej, ale počkej, kolik jsme... OK, dostal jsem z toho daleko víc, než jsem teda předpokládal. Dobře, takže máme teda stack, což je super, já jsem rád. A ještě za 5 emeraldů si můžeme jít nakoupit teda konečně jídlo, takže jdeme rovnou tady sem. Nakoupíme si konečně aspoň nějaký jídlo. Pokud tady třeba nenajdu něco zdarma. Že? Že by tady třeba mohlo být něco zdarma, prosím. Hele, tady máme teda... Ne, to je nahoře nějaký teda ten, nějaká ta... Restaurace, ne? Pokud se nemýlím. Tady by to měla být nějaká restaurace, že jo? Coffee shop. Čuč, dej mi nějaký jídlo. Králičí guláš, hej, to bych bral, jo? Dej mi kafe, hej, dej mi kafe. Paráda. Díky, dobrý kafe to bylo. Vezmu si ještě jedno kafe, nebo rovnou dvě mi dej, jo? Díky, prosím tě, hele. Šup. Paráda, máme teda plný ty, plný hunger, ale hápka se mi teda neregenerujou, což je teda, jo, už se mi regenerujou, paráda. My musíme teda jít najít teda ty auta. Já osobně teda vůbec teďko nevím, kde jsou. Chci vám právě ještě ukázat i loď, která je tady taky úplně totálně luxusní. Protože to je to fakt jako paráda. Tohle prostě v Minecraftu, jen tak v normálním Minecraftu nenajdete, jako to je fakt super. Dokonce jsou ještě nějaký bar, nebo co to je? Materiál shop, ty kráso. Wow. Hele, tady máme auto. Takže tady si můžeme koupit auto. Takže si rovnou můžeme teda nějaký rovnou vybrat. Tady si můžete vybrat prostě různý druhy, jo. Tady máte třeba takový ten kabriolet. Nebo si můžete koupit takovejhle jiný kabriolet. Přičkej, to je ten samý, myslím, že asi co. Azur. Voyager, takovejhle. Pak je tady Bolt. Land Cruiser, takovejhle. Anebo... takovejhle Phantom. A mi se líbí asi ten nejvíc ten Phantom, nebo spíš ten Cardio. Vole, je červený, já se vezmu radši tenhle, ten byl lepší. OK, a on to teda stojí 64, takže si musím prostě tady dát 64, získáme takovejhle klíč. A my si koupíme tohle auto. Paráda. Takže, OK, můžeme vlézt do něj. Yes, yes lidi, máme svoje vlastní auto! Paráda! Počkej, já jsem zvědavý, jak to bude rychlý, jo? Ooo, jak to dělá zvuk, ne? To je nádhera. Víte, tohle mi se hrozně líbí na té Bedrock edici. Že prostě můžete mít takovýhle věci, hejte, paráda prostě. To je nice. OK. Jelikož tady máme auto, co jsem teda chtěl udělat, tak vám chci ještě ukázat jako loď, jak vypadá. Já se dá koupit momentálně tady. Když já tady vylezu. Čučte na ní. Tohle to může být naše. Tahle ta loď může být naše, ty kráso. Jenže stojí taky celý stack emeraldů, což je teda pěkně na prd, ale vypadá prostě luxusně, jak to je customizovaný. Fíha, to se mi hrozně líbí. Si jen představte, že v tomhle tom prostě jdete na vodu a jdete třeba rybařit. To musí být prostě luxusní, hej? Neříkejte, že ne, ty kráso. To je prostě tu top. Tady powerboat si můžete koupit, jo, zas tak. To je prostě luxus. Tady si vezmu tohleto, díky. Tady dalších 9 emeraldů jsem dostal. Paráda! Úžasný. No lidi, já myslím, že pro toto videjko bude krásně stačit. Doufám, že se vám videjko tady s mým novým autem líbilo. Pokud je určitě hodně like a my se ještě uvidíme ještě nějakého pokračování z té mapy někdy příště, jak jsem říkal, právě z toho, že bychom si třeba vykustomizovali nějak náš barák, ale to bych musel mít hodně emeraldů. Takže asi tak. Uvidíme se a teď mi se mějte. Čus.